Do you feel the buzz? Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího a dneska si ukážeme, jak se dostat pod vír v Loot Lakeu. Dostanete se tam bugem, jak jsou tady ty automaty, tak si tady akorát stačí vzít jenom tu pirátskou loď a potom se přemístíte k vodopádu a nebo prostě k tomu víru a potom stačí jenom udělat následující věc. Takže tady stačí jenom, abyste si vzali do ruky tu věc a hodili ji do prostředka. A kolem takhle se objeví ty stožáry, nebo nevím, jak to mám říct. Nebo nevím, jak to jmenuje. A stačí jenom dát, abyste dvakrát zase udali respawn. A teď se normálně objevíte pod mapou u toho víru. A tady máte ještě nějaký zbraně, které si můžete vzít. Tady se za váma jenom objeví takhle zeď, nevím proč, asi nějak textura si načte nebo nevím. A tady už můžeme vidět ten náš vír, který je zde. A můžeme se tu kouknout dolů takhle na ten vír, je tam takhle dolů vidět, takže já si myslím, že k tomuhle videu by to mohlo být úplně všechno. Mějte se to až a zatím čus.